Poslouchejte, dva budou nahoře, jo? Tady kempěte a střílejte je, takže třeba Bručoun a Falco a Barane, ty pojď se mnou. Tady do toho baráku. A koho mám střílet? Pojď tady dolů. Vy buďte nahoře a střílejte NPCčka, přijedu. Co tam najdeš? Ale, tady, když půjdeš takhle, tak tady se takhle můžeš schovat a můžeš je šutit. Tady je něco pěkno. To je, že za chvilku přijdou a já ti budu krýt záda. Chýbají ty pistolky tady dole. Bacha jo, můžu vám jít i záda. Na ti to kryju, pana, ne, tobě ne, ale Falkovi a tomu. Jsem ten ji kryju. Je mi nějak počasí. Nechme tam, je ta bomba. Ne, počkej, banán, jo. Teď z začátku to je pěkně nahoru, že jo. Pak to bude hodně. Počkej, no, pojď se banán. Já chci zjistit, jestli se tady dalo ještě... Jaha, ono se to dá jako zničit. No, dobrý. Bývaj. To jo, ale tady se dřív dalo takhle skovat za to. Já vám ti dají hlavu, tak to se nedá. Kam se jsi skovat? Nejlepší je, když tam hází. Jo, aha, už nám můžeme používat. Jo, teď máme všechny zbraně, vole. Jo, všude se můžu používat zbraně. Teď máš všechny zbraně, co máš u sebe, co jsi koupil. Jeden kill, jo. Vy to jsi toto. Nice. 29, to je bručovná. Mám ten kill. Mám jeden. Já z toho, já jsem taky měl málo. Falco, ty máš ty bohu. Na mě nabíhali. Tady dám stupy. WTF, u nás je zase sníh, ty vole, a oni chtějí hrát airsoft. Kokoti, ty vole. Cíplně. Jako ty blesky jsou krásné. Co no. Musím za to zaplatit plnou věc. Můžete ještě jen palit svým způsobem, ne? Jo. A nemůžu tebe zabít, což je v pohodě. Víš co, takhle vždycky, když uvidíš, že tam jsou, tak tam prostě hodíš molotov, že jo? Oni tam pochcípají. Ty tady můžeš krásně takhle šítit. Toto tu mapu mám rád a mám ještě jednu. To je takový ten parák, jak jsme hráli v tom. Ty nože. Kurva. Co on už ji dostal? Tak tady vydrž, banán, já ti jdu krýt záda. Počkej, on tady je? Vole! Kde je Falco? Tady. Jo, aha, tady buď Falco. Tady buď. Tady dobrý. Já jdu za tím krejt ještě ten hořešek. Jo, jinak můžou přelétávat heliny. Ne, ty jsi asi nejvíc důležitý, no, to bys neměl tak umírat. No akorát, že se mnou tam na vrchu byla i Falco, ale kam někam zdrhnul. A on, Falco, ti kryje záda, víš, oni by ti šli nějak mé dozad. Reload. Jo, tak jak to, že mě trefili dozad? To nevím, jsi tam nějak dostala. Já nevím, já už taky pomalu chcípám. No, pak po další vejvce se respawna, tak je v kterou. Doplněj se mi nápad. Náboje. Náboje nevím, můžeš si tady sbírat, oni se ti pak budou respawnovat. Nice. Banáne, přijď vydrž. Právě že v dole budeš mít víc těch killů, protože oni budou... Já se tam nacházím s tím killem. Jo.
už je Bručon live, jo? Jo. Počkej, je od dvě sticky bomby, jsem chtěl počítávací. Na na. Máš sticky bomby a ty odpočítávací jsou proxy mine. Přemýšlím, co tady mám za zbraně. Ohoho. Komu jak to přepíjí strašně rychle. A nebo tu mám... Ok, to je to. Tohle je dobrá zbraň. Mám rád. To je sticky bomby, ne? Pak jdou sem, banáne. Prohečel, čím máte. A můžeš mu to spektejtit, Bručom, ne? Jo, může, no. Já jsem mrtvej. No, můžeš spektejtit. Jak jako? Máš to tam vpravo dole napsaný. Profil, rádio, všechny klikávají hrnáče. Stíbe záhu. Kurva. Ne. Ona. Buď asi to, když budeš tady, tak se daj mu naházet granáty, počkej, to vyzkouším. Jo, daj. To je... Filtry si tam dáváš, že jo? Jo, filtry. No, to jsou no, strašně divný. To jsou debilní filtry. Tam je filtr. Zaběhal Falko, toho posledního, on je tady někde toho zkomanej. Freaky news. Tam je filtr jak starý film, nový film. Zvláštní filtry. Já už nemám... Máte ten? Průstřelnou vestu? Aha. Jsou tady, oni jsou rozházený po mapě, musíš je rychle pozbírat, než se začne vejva. Počkej, kdo je tady? Máš je Bručou, ne? Jo, mám to, jen teďka nevím kudy. Nahoru, tady máš schody. Pojď za mnou Bručou, ne? Tady, pojď. Len tady nahoru. A tady máš dvě... Ne, tady ne, tady má nechoď. Tady máš dveře. Ti pomůžu, Falko. No počkej, vole, za chvilku bude wave 5, vole, posadek se. Bude fakt hodně, vytržte si na wave 5. A mám pocit, že to je do nekonečné, jo? Když ono trvá chvíli to, než se ukážu na mapě, když se spawnu. To je Bruča. Au. Ty vole. To mě trefilo. Já nevím. Jo, bacha. Počkej. Bacha, Helena je strašně přesná, oni ji změnili. Ty píčo, ona ještě střílí rakety. Já se jdu dohealovat. Kurva. Hey, motherfucker!
Aha. Jak zase jsem to vás zbranil. To ho vidět hnedka, ty potratí. Ale ne, já mám takový problém. Jdu to ze všech stran. Jo. On mi prostě on mi tam poslal broku. Proto musíme udělat nějakou taktiku. A to dáme.